konvalinka, no mám u sebe konvalinku, vidíš ten překlad? Konvalinku. Zatím nám takovou konvalinku do držky. Ahoj, já vás zdravím, moji milí diváci, vítejte u tohoto videa, kdy dneska započneme videa z Minecraftu. Ano, chci točit Minecraft, úplně mám plný elán, protože mě v Minecraftu nebavily moc minihry, nějak mě to nechytlo, chtěl jsem sice točit Minecraft, ale zatím mě furt napadaly nějaký minihry tohle. Vanilla se nedá už točit, protože je to docela nuda, dá se říct, jo, ale neříkám, že to nemusí nikdy přijít, jo, Vanilla, protože teď je tam plno věcí v Minecraftu, teď někdy vyjde ta 1.16, nebo jestli už vyšla, netuším. A tam právě přijde strašně moc nových věcí, což bych chtěl tak jako zkusit, ale mně přišel Minecraft zajímavý v jedné věci, a to v datapecích. Datapecs, co to vlastně je? Jsou to takové věcičky, které ti z Minecraftu udělají větší zábavu, pořádnou kurňa zábavu, jo. Viděl jsem to v zahraničí, musím to tady pořádně vyzdvihnout. Mám inspiraci ze zahraničí. Strašně se mi zalíbil koncept toho, jak ten Minecraft se dá různě přetvořit. Můžete být malinci, můžete být jakoby jeden hráč, dva hráči, můžete, nevím, velká slepice ti vole, začne klást velký vejce, nevím co. Můžeš si teďka z toho Minecraftu udělat de facto cokoliv jen chceš. A já bych si rád tyhle datapeky vyzkoušel a s vámi společně si je zkusil zahrát. Přátelé, pokud byste kurňa chtěli Minecraft, pořádný Minecraft, jo, pořádný Minecraft, já, zahoďte to tady lajkama, pořádně to olajkuj a hlavně pozitivní komentáře s tím, že chcete Minecraft, jo, musíte to tam pořádně vyjádřit z toho srdíčka. Určitě jste si všimli z názvu, že dneska nás tady bude něco jako řídit, normálně nám bude říkat hra, kam máme chodit, jo. Už jsme tady ve hře, už to tady máme navolené, tady vidíte direction, jo, south, jo, takže musíme si zjistit, kde kam se teďka koukáme. Tady je east, tímto směrem north, west a south, jo, takže jdeme na south, ok, jdeme nahoře, můžeme vidět, au, a už mě to hituje, dobrý, však já jdu v klidu, au, však já jdu v klidu, co je, co se děje, dobrý, tak, ta hra nás prostě bude řídit, kam máme chodit, teďka musím jít na west, kde je kurňa west, tam je west, takže my musíme teďka tímto směrem chodit, jo, prostě nemůžu jít vedle, musím jít prostě jenom tímto, WTF, od kdy padá tyčka ze stromu, cože to je nějaká novinka? Počkej, já potřebuju nějaký počkej, tak teď už zase musíme jít tudy, na south. Takže west a south je takhle rovně, dobrý. O, tak tady jsme zrovna v dobrým biomu, nebo v biomu, tady, south, však já jdu na south, co je, kurňa. Tady stačí jít jenom trošičku křivě a už vám to ty HPčka bere, kurňa. Au, north, tady je north, ne, tady je north. Počkej, to jako se mám teď vracet na zpátek, co to je za kravinu? Sorry koničku, potřebuju kůžičku. Myslím si, že tenhle mod je hodně o nervech. Já můžete všimnout si east, teď je east. Tam je east, ne? Jo, je tam. Mě to hlavně ubírá HPčka, když jdu špatným směrem a pod každých 27 sekundách se mi změní směr a já potřebuju nutně nazbírat dřevo, jinak to nedopadne úplně dobře. Už nemáme moc HPček, já hlavně nemám vůbec moc srdíček na to, abych, hej, já potřebuju to dřevo, já ho potřebuju, prosím, a jdeme na west je tam, ne, já nechci se vracet. Počkej, a jak mám teďka jako vylíst, kurňa? Aha, tak to je pěkné, to je pěkné malované, to je takové omalovánka, kurňa, hlavně, že mám tyčku. Aha, levitující tráva, tak tady se někdo docela dobře šlehnul. Počkej, no tak já si zaplavu, že jo, pohodička, jo. No tak tady jsem vůbec neměl chodit, já chcu naspátek, south, Hej, já bych spíš neměl vůbec moc utíkat, protože já potřebuju hungerbáry, pořádně se najest, jinak tohle nedopadne vůbec dobře. Tak máme dvě srdíčka, myslím, že za chvilku umřeme, což úplně bych nechtěl a teď si musíme dávat velký pozor, 3, 2, 1, stojí na místě, south, dobrý, tak jdu tudy, počkej. Tak to dobrý, já jsem se pohyboval trošku špatně, ok, už jdu správně. Oh, rychle, stromy, potřebuju rychle natěžit, tady musím utíkat, tady nesmím moc chodit. Pojď, givni mi to, west, takže west se budu vracet zpátky, tak dřevo, pápá dřevo a potřebuju dřevo, rychle nazbírat, potřebujeme si už udělat krafťák. A myslím, že brzo chcípnu. Potřebuji najít prase. Ne, dřevo, pojď se. tak pěkný, dobrý. Tak, teď south. Tak, saplingy, ty jsou mi teďka úplně
A pejsci, kež by z nich něco spadlo. Oh, tady. Tak tady moc dlouho nevydržím. Já to seru, já prostě teď budu stát na místě, já si zatím udělám krafťák. Myslím, že mi to neubírá, jo, dobrý, neubírá mi to, když stojí na místě. Takže si musíme trošičku udělat nějaké nástroje samozřejmě, jako ze začátku, jako správný minecrafťák. Takže máme nějaké základní nástroje a teď máme jít na east. Teď si nemůžu dovolit, a paráda, tak potřebujeme kámen, rychle kámen. Gimme kámen. Pořádný kámen, rychle, aby jsme si mohli vytvořit, a sakra, tam je jeskyně, musíme se odtud vyhrabat rychle nějak. Protože jinak to nedopadne vůbec dobře. Tak, kudy? Neříkej, west, naspátek, že jo? Jo. Nice, já jsem si neudělal tu. Co to dělám? Ne, ježišmane. Potřebujeme dřevo, hlavně dřevo. Jako někdy moje faily, co hraju jako Minecraft, víte, že já nejsem takový úplně rozený Minecrafták, ale tohle mě velice baví a přijde mi to velice zajímavý, tady tyhle různý módy do Minecraftu, nebo datapacky, takhle abych to řekl správně. Tak teď salt, kde je salt? No já si udělám už radši kamenný nástroj, udělám si jen kamenej ten, toto já jsem si tady tyhle nástroje dělal jakože, tak tohle asi nepůjde. Myslím, že máme základní nástroje, nemáme, protože potřebu, a sakra, vest, kde je vest? Dobrý, jdu správně, tak jo, hej kámo, nesnáším, když mi někdo mluví do hry, co mám dělat, jíst, takže zase se vrátit, tyjo, to je jak u blbejch, počkej, a, ne, já jsem se vrátil, hej kámo, takže já se nemůžu vracet, já jakmile zapomenu něco, jedno srdíčko, paráda, dobrý, tak teďka, hej, já potřebuji najít jídlo, tak já běžím, že, potřebuji jídlo. A, south. Já potřebuji jídlo, kámo, já potřebuji jídlo, no jsem zdravkám jako tady s tímhle. Půlku srdíčka mám. Já umřu! Hej, ale my jsme docela v dobrým biomu, co musím uznat. Což je paráda. 3, 2, 1. Kravička tam je, west, kde je west? Já mám času dost, že tady chodí tam zpátky. Tady třeba nic není. To, padej do té vody. Tak a teď zas půl naspátek, že? Jestli půl naspátek, tak se z toho poseru. Tak se z toho reálně poseru. 5, 4, 3, 2, 1. West. Já jdu za zpátky, co to je? Tam a zpátky, ty. Hej, tak to docela natěžíme, hele. Tam jsem přesně potřeboval, rychle odtuď pryč. Rychle pryč. Ale ne, voda ne, tam mě zpomalí. Čuník, potřebuji čuně. Pojď sem. Hej, no tak já jako asi toho moc nenatěžím upřímně. Počkej, já si počkám, já potřebuji to prase, já potřebuji jídlo. Potřebuji žrát, pojď prosím, navest. Oh, gimme. Prasátko, promiň, prosím, ne, neutíkej. Tak nemůžu doufat, že mi to padne včelky tady všude. Paráda. Tak a jdeme těžit konečně strom, po půl hodině. Ne, co děláš, pse, vole? Kurňa. Hej, o mě trolí, chápeš? On prostě chodí sválně kolem mě, aby mě drcal, abych šel jiný směr. Dobrý, pamatuju si to dobře, prasátko. Já jsem si neudělal meč, pojď sem. Začíná se stmívat, tak asi chcípneme, ty vole. Hej, reálně, ne, tam já nejdu, já si počkám. Já prostě nepůjdu do té vody. Tam jsou ryby vlastně! Ryba! Počkej, je tam píst, jo. Au, já potřebuji rybu! No tak to mi moc nedalo teda. Já potřebuji rybičky. Už jsou tady zombici. Já bych se rád vyspal, ale potřeboval bych jít k těm... Sakra, ne! Tak jsem rypu. Běž, padej! Lopatičkou tě ubouchám normálně. Drám do oven. Ne. Rychle pryč. Hej, u mě pronásleduje ten pavouk. U mě reálně... Vest. Pohoda. Dobrý. Creeper. Oh man. 14. Hej, tam je. Počkej, proč to tady hoří?
Tak já se jdu schovat, já potřebuji rybičky. Rybičky, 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 lovte se, pojď sem, pojď sem. Tak já jsem třeba mega v prdeli, mega v prdeli, mega v prdeli. Já potřebuji jíst, kápeš? Saut. To by asi jedno, že vole, či... Přátelé, vítejte zpátky. Už jsme dvakrát umřeli. Padej, padej. Jo, baví tě to? Baví tě to hodně? Jak tě to moc baví? Řekni mi to jen tak jako, co tě na tom baví? Já jsem nějaký přitažlivý, nebo jako... Za mnou zombík, že? Pohodička. Já potřebuji na norf. Čus, čus, zombíku, má se dobře? Hodině. Ale ty nemůžu žrát, že? Tak ty jsou, ty, to je megavaj. To by nás mohlo někam dovést. Možná tak maximálně někam, kam úplně nechcu. Tak asi jsem v ripu. Tak jsem v ripu. Tak tady odtud není cesty ven. To by přátelé vždycky chtělo udělat za nějaký počet smrti nějaký, ne že úkol, ale trestík. Trestík nějaký bumbác asi jde za mnou. Jsem v prdeli. Výborně, výborně. Jdem na east, že? Paráda, děkuji moc krát. Tam nechcu. Tam já nechcu. Ahoj skeletone. Já bych rád to trošku někam obrátil. Ne! Konvalinka, no mám u sebe konvalinku. Vidíš ten překlad? Konvalinka. Proč nám takovou konvalinku do držky? Tady furt zůstat u těch stromů těžení, to je docela jakože... To nejde! Paráda, tak teď jsem ještě normálně pod kamenem, normálně... Nevím, asi jsem nějaká ruda, normálně diamant, nebo já nevím. Tak, přátelé... A tímto... To opravdu chceš odejít? Opravdu! Tak, přátelé, doufám, že jste se milé rádi pobavili. Mé nervičky při takové jednoduché hře docela jako hoprují, docela jako... Normálně bych tady něco rozlomil, normálně bych tady něco roztřískal, ale... Ne, já jsem klidná hlava, já jsem úplně... Musíte se vcítit, nebo si říct 1, 2, 3, 4, 5, stojánku, co to sněje, to seš nejvíc v klidu, že jo? Takže přátelé, pokud byste chtěli více takových videí z Minecraftu, určitě to tady musíš zanechat pořádným palcem nahoru. Hej, já už mám moje strach se otáčet, aby mě to neubralo HPčka, jak jsem úplně vcítěnej do toho Minecraftu. Ne, jsem hovado. Takže, přátelé, budu jen rád, když si tady tuhle sérii oblíbíte, protože tohle je přesně to, co mě na Minecraftu nejvíc asi baví. Prostě tady ta rozmanitost toho, a když byste chtěli další part, tak si to řekni v komentářích, řekni si to v komentářích, já to řešit nebudu tady už ten mod, vole, jinak hodím rage quit.